Ahoj, děti! Podíváme se na násobení číslem 5, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka, příklady zapište jako sčítání a násobení. Který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší? Přečteme si zadání dlouhé slovní úlohy. Žáci vybarvovali kolečka. Mirek vybarvil jednou krát pět koleček a já to i hned udělám. Mirek zde není, tady je Milan, pozor, ať si to nespletu. Mirek je až tady vzadu, jednou krát pět koleček, příklad na sčítání, jednoduchý, pět rovná se pět, příklad na násobení, jednou krát pět rovná se pět. Tady bych mohl i říci, že rychlejší bylo to sčítání než násobení. No ale bylo to jenom jednoukrát. Pokračujeme dál. Zuzka vybarvila šestkrát pět koleček. Nemáme Zusku, najdeme Zusku. Zusko tady seš. Kolik? Šestkrát pět koleček. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. Příklad na sčítání pět. Plus 5 to je po druhé, po třetí přičtu, po čtvrté přičtu, po páté přičtu, po šesté přičtu. Aha, pozor, tady musím. Vidíte, jak jsem se splet, říkal jsem po šesté a napsal jsem tam šestku místo pětky. Tak, šestkrát pětka. No, ale já to nevím, kolik to je dohromady, takže postupně přičtu. Pět, deset. 15, 20, 25, 30. 30 bylo to 6 krát 5. Rovná se 30. Tak. Když udělám tohle celé cvičení, co se naučím? Já si myslím, že se naučím postupně přičítat 5 a seznámím se se všemi spoji násobilky 5. Tak. A to já si ještě pěkně procvičím tady.

4x5 to je jedno, o jedno méně než 5x, takže 20. No, desítka, tak to je 5 plus 5, to je 2x5. Pětka to byla jednou. 6x5, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Takže to bylo 6x, 35 bude 7x. No a zbylo mě tady 9x5, rovná se 45. Výborně. Takže tady jsem si to zopakoval, no a tady to mám přehledně všechno. Tady jsou všechny spoje násobilky pěti na zlatém pergamenu. Takže 0 x 5, 1 x 5 a tak dále. Co je pro vás důležité? Naučit se tu řadu 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Pokud vám vypadne ten spoj, že nevíte hnedka, kolik je, jaký je výsledek, tak si pomůžete touhletou řadou. Fajn?